dalšího videa a tohle video bude, ještě nevím, ale chci vám jenom říct, že zítra před třetí, nějak tak, bude nové video, jak jsem byla na karnevalu. Ano, budu tam co s ní natáčím, no natáčím teďka, ale natáčela jsem s ní a ještě s její ségrou. A tak jsme se rozhodli, že půjdeme za kys. Ano, za kys. Možná vás to trochu překvapilo, ale půjdeme za kys. Jenže k ní asi půjdu v 1 hodinu, dělá to její mamka. Půjdu k ní v 1 hodinu, oblečeme se, pak nás tam namaluje jaksi, budu tam jakýsi zpívat na kytary, to máte také v tu hvězdu, že budu na očičku hvězdičku. Dobré. Pak, a nebude taková, co má tady také pruhy. A její sega mě nějaké něco tak potočím, natočím, tady na puse a všechno. Bude modrý jazyk. Místo červeného bude mít růžový. Modrý. No a bude to asi tak ve 3 hodiny. Ten karneval začíná, takže před třetí natočím nějaké video, abyste vypadali, jaká bude ze mě mumie. A co ještě? Bude to, ten karneval je takový každoroční kdyby ples pro děti a jmenuje se to karneval a je to tady v Číči, tady vedle v parku. Je to v parku? Park ani nevypadá. Nic si nedělají. To jsou jenom houpačky. To je park? Jenom s houpačkama? Se skluzavkou jakousi? Halou? Tak je to takový polopark. A tam uprostřed toho parku stojí budova jménem Základovnou. A my tam budeme tančit, vyhrávat soutěže, jančit, chodit a oblíkat se a vyhrávat a točit se a být jako mrdlí. Mrdlí. Lidi, pochopte. Pokud mi do komentáře napíše, že jsou mubie, tak zemře štěňátko! Vy chcete zabít štěňátka? Ne. Takže tohle bylo všechno. Já se loučím, mějte se krásně. A čau zítra. Zapij se.